Hezký večer, já se tedy pokusím nějakým způsobem nadhodit spíše pár tezí o tom, proč vlastně české politické strany nemusí fungovat tak, jak by politické strany fungovat mohly a možná i měly. Já na úvod trošku spochybním koncept veřejného zájmu, který je tedy zmíněn v letáku. V podstatě musíme si uvědomit, že veřejný zájem jako takový v podstatě neexistuje. Když se podíváme na možné postoje k tomu, co je to veřejný zájem a veřejnost, tak na jedné straně vidíme nějaký marxistický pohled, že vlastně veřejný zájem, nebo to, co se ní označuje, je vždycky zájem určité konkrétní skupiny, která skrze definici tohoto zájmu ovládá ostatní. Máme druhý krajní pohled na veřejný zájem, nějaký neoliberální, že žádná veřejnost neexistuje. Máme jedince, kteří nějakým způsobem sledují své individuální zájmy a tady můžeme zmínit tu slavnou větu Margaret Thatcherové, neznám tu paní veřejnost, všichni o ní mluvíte a já jsem ji nikdy neviděl. Máme pak i jiné koncepty, které s tím veřejným zájmem pracují již pověsme více způsobem, který mu pozitivně nakloněn, to znamená uznávají nějaký veřejný zájem. Ale i v nich tedy najdeme ten problém, že v podstatě veřejný zájem se neustále mění, aniž by se měnila ta samotná veřejnost. To znamená, ona nějakým způsobem může také to, co je svým zájmem, změnit za 5-6 let. To znamená, zájem se proměňuje i v jedné konkrétní otázce. To znamená, vlastně politika jako taková je bitvou o definici veřejného zájmu. Vždycky vám někdo nabídne a artikuluje nějakou svoji podobu veřejného zájmu, a vy nějakým způsobem s touto podobou souhlasíte nebo nesouhlasíte. To znamená, politické strany by měly mít nějakou svoji vizi veřejného zájmu, měly by nabídnout a poté by měly v nějakém liberálně demokratickém systému být schopny realizovat. Já se omezím na půdu liberálních demokracií, nebudu mluvit o jiných možných, ať už tedy hypoteticky nebo i existujících jiných možných způsobech definice veřejného zájmu a boje o něj. V české politice vidím dva důvody, proč politické strany opravdu nemusí dodržovat svůj volební program. Jenom abychom si dokázali, že tomu tak opravdu je, podívejme se na poslední sliby, tedy z poslední volební kampaně. Na jedné straně jsme měli sociálně demokratický slib 13. důchodu, který ta strana vlastně i hned po prohraných volbách stáhla, vlastně pověděla, že ho tam dala jako téma v podstatě pouze proto, aby vyhrála. Že to nebylo zase tak vážně míněno. Protože by se stejně povědělo, že ve státní pokladně na to nakonec není, což by se zjistilo až po těch volbách. Stejně tak jsme viděli nápady pravicových stran, tedy snižovat daně, které se dialekticky transformovaly ve zvyšování daní. Zavedení milionářské dávky a tak dále. Do česká pravice vrátila dobře progresivní zdanění a tak dále. Velmi osobitým způsobem, jako obvykle. To znamená, tady dochází evidentně k nějakému porušování slibů, aniž by ty strany za to nějakým způsobem byly penalizovány, aniž by někdo nutil tomu ty sliby dodržovat. Zase nejsme v tom jediní, ale podíváme se na jiné politické systémy, tak přece jenom strany mohou být penalizovány za nedodržení volebního slibu. Podívejme se na Velkou Británii, liberálně demokratická strana Nicka Clegga ve volební kampani slíbila zrušení školného ve Velké Británii. Poté, co vstoupila do vlády, tak nejenom, že školné nezrušila, ale souhlasila s jeho navýšení na 9000 liber. Jo, to znamená nejenom, že nesnižujeme, ale dokonce zvyšujeme. A on opravdu za to patrně bude volebně penalizována, protože britská média toto zmíní. To znamená, první problém, který já vidím v českém prostoru, stranicko-politickém a veřejném, je vnější prostředí, které vyrábí média. Česká média jsou strašně nekvalitní, povrchní, psaná lidmi, kteří se nekoncentrují na jednotlivé obsahové stránky politiky. Vezměte si poslední výměnu na ministerstvu obrany v České republice. Nastupuje paní Pík. O čem se debatuje? O tom, jestli je to nějaká děvenka, nebo není to děvenka. Protože politik nastolí agendu debaty tímto způsobem. A nikdo se neptá, jestli paní Pík bude udržovat nějakou existující koncepci obrany, jestli je existující koncepce obrany. A jaká bude ta koncepce, kterou paní Pík nese, pokud nebude držet tu stávající a tak dále. Nikdo se na tyto věci neptá.
To znamená, česká média tedy jsou extrémně povrchní, srovnáme-li je i s polskými médii, možná pak kolega bude mít trochu jiný názor na to, ale minimálně v tom srovnání těchto dvou médií, české hlavní deníky neobstojí ani jeden z nich v porovnání s gazetou Vyborčů, dejme tomu. To znamená, my se dočteme opravdu o tom, kdo co pověděl, co na to Karel Gott, co Daniel Landa a tak dále. Hlavní pseudointelektuální deník této země, Lidové noviny, v 90. letech, prosím vás, bojoval s bulvárem tím způsobem, že ve své sobotní příloze měl pravidelně články o tom, co píše bulvár. A teď tam shrnul, jako jak je ten bulvár vždycky, to je hrůza, co bulvár píše, uvedl všechny ty informace, aby i čtenář intelektuál se dověděl ve Větě Bratušové, a pak to zakončil tím, no ty mají teda starosti. Další věc, extrémně moralizující diskurs českých médií, samozřejmě spojený s tou vlastně dominantní ideologií antikomunismu, také snižuje věcnost debaty. Tato věc je sami vysvětlována tím, že by čtenář neunesl kvalitnější tisk. Jo, to tady dochází k nějaké zvláštní nové koncepci českého excepcionalismu, že Češi jsou vždycky něčím výjimečným, oni nejvíce trpěli, oni všechno musí každému vysvětlovat. To znamená, oni jako jediní jako v západní Evropě, pokud do ní tedy náležíme, by neumesli kvalitní tisk, jaký umese Rakousko, jaký umese i Polsko, protože tady by čtenář to neumesl. A to je v době, kdy narůstá extrémním způsobem počet vysokoškoláků, humanitně a společenskovědně vzdělávaných nebo nevzdělávaných. To znamená, my máme v této zemi 100 000 studentů v tento moment, z nichž naprostá většina tedy studuje nějaké humanitní a společenské vědy, sociologii, psychologii, mezinárodní a tak dále. A my nemůžeme kvalitně informovat, dejme tomu arabsko-izraelském konfliktu, udělat tam kvalitní mapu, rozbor situace, bo oni by to nepochopili. Oni by to vůbec nepochopili, oni to pouze studují, tak to vůbec nemůžou chápat. To znamená, my se dostáváme do té situace, o které mluvil Jean-Jacques Rousseau, že nějaký rozvoj věd a umění, rozvoj lidstvu mě napomohl, že on se skepticky díval na pokrok. Naopak, je to čím dál tím horší ta veřejná debata v České republice. Čím máme větší počet vysokoškoláků, tím jsme debilnější, podle médií. To znamená, to je ten vnější prostředí. To znamená, politik může snadno měnit své programové cíle, může snadno oblznout v podstatě veřejnost skrze média, protože ta média neplní tu úlohu, kterou by plnit měla. Podívejte se na některé ty nedělní televizní debaty. Dva politici, každý z nich poví nějaký číselný údaj. Česká televize není schopna ve večerní relaci vyhledat nějaký relevantnější statistický údaj nebo porovnat, který z nich měl pravdu. Nedovíte se to nikdy. Ukážou se dva grafy a moderátor poví, to už vstupem do expertní tématiky, pánové, pojďme se bavit o tom, že prezident nikdy něco pověděl. A co vy si o to myslíte? Nebo paní Semelová něco pověděla. Co si o to myslíte? Ten druhý důvod je důvod vnitřní v českých politických stranách. To už je důvod, myslím, obecně uváděnější důvod, o kterém se mluví. V českých politických stranách došlo v posledních letech k několika věcem. Jednak posílilo se to, co u nich bylo patrné od začátku polistopadové transformace, zejména u těch levicových stran a zejména tedy u sociální demokracie. Absence nějakého propracovanějšího ideologického programu a chápání tedy světa, nějakého zapojení se do nějakých mezinárodních intelektuálních sítí, která je dána tím, že Českou stranu sociálně demokratickou a i většinu jiných politických stran vedou zejména lidé technicky vzdělaní. V podstatě lidé tedy s inženýrskými nebo doktorskými tituly, s takovým technokratickým pohledem na svět. Viděli jsme občas u některých českých politiků takové ty výlevy technokratické. To znamená, oni vlastně toto odmítají jako v podstatě keci. Ta pravice je na tom něco lépe. Pravice díky té hegemonii, kterou má v intelektuální sféře, se ideologicky vyprofilovala mnohem lépe a mnohem koherentnější ideologicky. To je tedy tato věc, nízká ideologičnost a nízká ideovost. Ta právě pak umožňuje, tato nízká ideovost a nízké ideové zakotvení, velkou autonomii stran ve vládě, které mohou dělat politiku, která je často v úplném protikladu k tomu, co buď slíbili, nebo co by se od nich podle jejich ideologické profilace očekávalo. Proto se občas tedy divíme některým těm velmi podivným krokům různých politických stran, jak je možné, že liberálové dělají toto, jak je možné, že hlavně sociální demokraté dělají toto a tak dále.
Další tedy věc jiná, která je v těch politických stran organizačně patrná, oslabuje je, je slabost center stranických. Já vím, že teď budu dělat ďáblovi advokáta, že diskurs ohledně strany je vždycky strukturován tak a vypadá tak, že ty stranické centrály tady diktují. Z nás v České republice stranické centrály diktují hodně málo věcí. V České republice jsme viděli takové věci, že dejme tomu, ani jedno vedení strany nechce velkou koalici na pražské úrovni a lokální pražští politici ji udělají. Viděli jsme situace, kdy stranické vedení není schopno prosadit to, aby se jeho poslanci rozpustili a vypsali tedy nové volby. Chtějí zůstat ještě poslanci pár měsíců, centrum je slabé. Vidíme tedy to, že ona centra, která by měla kontrolovat nějakým způsobem regiony a co by možná nějaký koherentní program na celostátní úrovni, toho nejsou schopny. S tím také souvisí onen právě zmiňovaný vliv o těch lokálních komotrů, protože se stranická centrála nemá žádnou šanci, jak proti těmto jevům zasáhnout. Posledním tedy důležitým rysem, který se zmíním, je ona právě technická vzdělanost většiny lidí, co vstupují do politických stran u nás. Ta je katastrofální z toho hlediska, že právě znemožňuje nějakou větší ideovější profilaci, protože technokratický pohled na svět se zaštiťuje pragmatismem a jako takovým tím inženýrským zasahováním do politiky, projektováním. Podívejme se teď na poslední návrhy podnikatele Janečka. To je typické inženýrský zásah, jako sociální inženýrství, par excellence, které může mít v této zemi úspěch, protože ono se vlastně realizuje v ideově prázdném prostoru, který není ničím tedy zaplněn. Tento technokratický styl stran a vyprázdněná ideologičnost vede právě ke vstupu u něch lokálních podnikatelů, lokálních inženýrů. Víme, co v České republice znamená pro starší generaci pan inženýr. A pan inženýr dojde, pan inženýr všechno ví. A tito tedy technokraté spojení právě s různými lokálními ekonomickými zájmami zprivatizovali do značné míry české politické strany. Všichni víme, když dejme tomu ČSSD se pokouší nějakou ideovou debatu, jak to působí svým způsobem až nemístně, když Perta tedy nějakých filozofů něco sděluje tomu stranickému fóru, tak rozhodně tušíme, že je to drobně trapná věc pro spoustu zúčastněných. Takže z tohoto důvodu se domnívám, že v České republice není prostor pro to, intelektuální, ani mediální, ani jiný, aby politická strana musela dát jasný, realizovatelný program, aby ho poté musela tedy nějakým způsobem realizovat a aby potenciálně čelila nějaké mediální a snad i voličské tedy sankci za to, pokud to plnit nebude. Nedomnívám se, na rozdíl od jiných kolegů politologů, že ta chyba je ve volebním systému, byť pravda je ta, že poměrný volební systém usnadňuje vymlouvání se na nesplnění tedy programových priorit, protože opravdu najdeme v Evropě neskutečné množství poměrných volebních systémů, ve kterých není problém s realizací dosti zásadních změn, které odpovídají stranickým programům. A naopak známe spoustu většinových volebních systémů, které v různém nastavení institucí znemožňují nějakou realizaci nějakých konkrétních politik. Podívejme na Spojené státy. Ani většinový volební systém v situaci koexistence prezidenta a kongresu, které jsou jinak politicky orientováni, prezident jinak a kongres jinak, neumožňuje nějakou jasnou realizaci politik. Ale rozhodně se nevymlouvujeme na poměrný volební systém. Ten má spousta zemí a funguje to. Podívejme se na mediální prostor a na ideovou vyprázněnost politických stran. Takovouto situaci má málo která země v Evropě. To znamená, v podstatě my jsme země, já jsem se teď vrátil nedávno z Latinské Ameriky, vezmete-li si do ruky jihoamerické noviny v nějaké středně rozvinuté karibské nebo středoamerické zemi, tak jsou velmi podobné našim novinám. To znamená, my jsme opravdu dnes pacifický stát podle posledního hlasování v OSN, který má jihoamerické noviny, balkánskou korupci a východoevropský pragmatismus inženýrů a mafiánů. Bohužel. Východisko nevidím. Děkuji za pozornost. Omlouvám se.